Teď už na vás nevidím, ale předtím jsem viděla, jak je krásně nacpané hlediště. A to jsem moc ráda, že jste dnes přišli podpořit naše herce a velmi si toho vážíme. Dnes odpoledne vám zahraje několik dramatických souborů. A to někteří opravdu v premiéře. A v premiéře i naše divohraní, kdy jsme si troufli tady všechny ty dramatické soubory sem poslat do kina. První polovinu odstartuje soubor Amazonky s představením První školní den. Druhý hned nastoupí Piši Myši s pohádkou o Alici. A soubor Křupky vám zahrají Hrob ve sklepě. Piši Myši a Křupky to mají dnes premiéře. Tak jim držte palce. No a nesmím opomenout naši další souborovou skupinu. A to jsou, jmenují se 7 otrávených jablek. Ale bohužel je to minus 1, protože jedno jablíčko je tedy opravdu otrávené a nemocné. Tak ti budou vlastně uvádět takové forbíny před představením. A musím říct, že si připravili pro vás takové krátké improvizační etýdky. Opravdu sami. A teda klobouk dolů. Improvizace je velmi těžká disciplína. A já doufám, že se jim to dnes zadaří. No, a nicméně mě už nezbývá, než vám popřát příjemnou dnešní polovinu zatím vašeho představení. Zároveň vás poprosím, abyste drželi všem palce, možná i na nohou, protože je to velká odvaha od dětí vstoupit sem na tohle jeviště a mluvit na tak obrovský prostor, zároveň pamatovat si text, hrát na kolegu, vědět, kde co mám, přinést si to včas. Takže opravdu to mají hodně těžké. No a nicméně já už jim jenom můžu říct fuj, fuj, fuj a vám přeji příjemnou zábavu. Stranger Things a jedl jsem zmrzlinu. No jo, o tom seriálu jsem neslyšel, ale i tak jo. Já jsem měl do Anglie. Rodiče, aby oslabili mý dodělání školy, no tak mě vzali do Anglie, abych si procvičil tu angličtinu. A protože oni vůbec angličtinu neumějí, tak oni mi tam úplně ztratnili. Jak dlouho už učíte? 20 let. To je docela dlouhá doba. Někde jsem slyšel, že by nějaký učitel to i vydržel 30 let. Tak to musel být hodně dobrý. Asi jo. Vydáte si kávu? Ne, já nepiju, snažím se omezit. Máte černý čaj? Čaj? Ano, čaj, pij. Tak to tady nevedeme. Tady pijeme jenom kafe s troškou rumu. A, no tak nic, já si teda nedám. Víš, jste tady teda tak dlouho, už těch 20 let. Nemohli byste mi dát, prosím, aspoň pár rad do začátku? No dobře. Mohu? Ano. Někde ukazováčko. Jo, protože kdybyste to dětem ukázal prstem, tak oni to
hodně propisek. Červenou na opravování testu, modrou na opravování domácích úkolů a zelenou na opravu domácích úkolů, kdyby je měli zase špatně. A taky dávejte hodně puntíky, protože oni se to pak uvědomí. Děkuju moc. Díky za rady na začátku.
Tohle je přece pohádka o mě.
přišel den za dnem.
kdekoliv tam můžu dát regály. Tak to pošlu, takže tady jsou ty regály. No já se chodíte od té na tam, jestli tam si mi podívá. Když jsme tady, tady jsou ty regály. Ale teď ještě tamhle jsou dveře další. Jo, tady, no tak tady. No, co tam je? Další taková díra. Díra? Jaká díra? Amča je sportovkyně tělem i duší. Klárka je Amčina pravá ruka a tak trochu poslíček. Péťa je další do této partičky. Seděla by u počítače, je chytrá jako rádio, ale mám ji ráda. Niky strašně Péťu žere. Chtěla by být jako ona, ale je to velký stydný. Vanda patří k téhle dvojce. Ráda tančí a pořád vymýšlí nějaké figury. A to jeden vášnivá čtenářka a tak trochu šprtka. A nakonec jsou tu Emma a Roman, dva naši třídní šašci. Pořád se snaží o nějaký vtip, ale většinou na něj doplatí úkolem od učitelky navíc. A já se jmenuji Niky, kamarádím se všema, ale někdy je tu takový dusno, že jsem ráda sama. Jako onehdy je to všechno, rozpoutal Pepa. Hej! Odpoledne po škole se vypravím do strašidelného domu. Tak kdo není strop a půjde se mnou? Jo, a který pak to je? Ten v té opuštěné ulici, ten už bytová. Jo, myslím přesně ten. Je tam plno stromů a nějaká plazivá tráva v pozdech. To je břečťan, Pepo, a proč říkáš strašidelný dům? Asi proto, že tam straší, viď, Pepíku? Jasně, že tam straší. Ty, Pepčo, a co tam ještě je? To ti to nestačí? Co by tam ještě mělo být, to ti to nestačí? Jo, a taky se říká, že brat schoval její tělo v takovém jakoby hrobu. Lidi přišli na to, co se stalo až, když viděli, že z podlahy trčí kostlivá ruka. Ty, to zní zajímavě, jdeš tam. Já fakt nevím, no záleží jen na to, co je nám čas. Ty, Pepo, a kde jsi tu
strašidelnou historku sebral? Když to musíš vědět, tak od mýho bráky. Dělá novináře Plasatele. Tak proč se o tom Plasateli nepíše, no? Aha. Řeknu vám proč. Protože duchové neexistují o nic víc než svatý Mikuláš. Jo, a čel těch andělů. Povím vám proč. Brácha mi říkal, že to nemůžou otisknout, že by to bylo vůči lidem, kteří bydlí v okolí, nefér. To je fakt. Neha. Ne, to je blbost. Nehádejte se, klidně, to může být pravda. Nevěřím ani v písmenku. Když nevěříš, proč se mnou do toho strašného domu nejdeš? Jasně, že půjdu. Jde ještě někdo? Já jdu. No já asi ne. Kdybych tam šla. Neboj, počkáme venku. My jdeme. Amča si o sobě nějak moc myslí. Mám nápad. Co třeba dělat tohle? Tak platí? Tak jo. Do toho podivného domu. Vůbec jsem z toho neměla dobrý pocit. Hlavně mi vadilo, co vymyslel Pepa. Tak jsem proto odpoledne Amče zavolala a řekla jí, co se chystá Pepa udělat. Tak Pepiček mě chtěl vyděsit. Uvidíme, kdo z koho. Pepa se nerád fantazíruje. Nic strašidelného to není. Tak pojď, Pepičku, ukončíme to. Pepo,
přinesla to mámeny staré prostěradlo. Dík. Ty, to by mě zajímalo, co chtějí dělat. Já fakt nevím. Já už to tuším, to je lesvinstvo. Stopni, Kláro. Amča dostane za vyučenou. Ale stejně je to od vás prostý. Ty. Tak já jdu. To by mě fakt zajímalo, co chtějí dělat. Tajný deník A.M. Tak, dejte opět palce do pohotovosti. Děkuji. A budeme zase fandit, no, tak příjemnou zábavu. Yeah.
šály, čepice, ponožky, punčokáče, slipy, čepice, rukavice, šály, oteplováky, ale hlavně nakonec mu oblékli velký teplý župan. Tak co, pane králi, už je to lepší? Ne, stále je nám ukrutná zima! Ach jo, už toho mám dost. My taky, upečeme se tu zaživa. Stejně to nikam nevede. Je to úplně k ničemu. No, počkejte přece, to nemyslíte vážně, přece nemůžete takhle nechat chudáčka. Mám nápad. Pozor, pozor, vyslechněte královské hlášení. Na vědomost se dává, že kdo zahřeje našeho krále, dostane 1000 zlatých dukátů. Konec hlášení. Do královského hradu přijíždějí doktoři. Já usnu.
nohy, obě hnáty, jen pošli mi tě, já mě popravím, ani si mě nepřej. Kde jsi, ty Vidro? Tady vaše výsosti, už vám není zima? Zima? To už nám v skutku není. Ale co je s královským pokladem? Nic, co by s ním bylo, je na svém místě. Ale že jsem vás zahřál, vaše výsosti. Jestliže je poklad na svém místě, tak dostanu 1000 zlatých dukátů. Platí? Platí! Janek dostal 1000 zlatých, to je teda prima. A královi od té doby vůbec není zima. Thank you.
tušil jsem úklad. Tušil jsem úklady, které mi chystá Jack Rozparovač. A přestrojil se za falešného výběrčího splinárny. Přivedl jsem Jacka Rozparovače, svého úhlavního nepřítele, na falešnou stopu. Tohoto skutečného výběrčího splinárny. Jsem totiž doopravdy Al Capone. Gangster. Haha, mý povedení kumpáni, číhající v záloze, ho jistě dostali. Ahaha. Zpropadení Al Capone a jeho gang mi už pijí krev. Přestrojím se však za velmi starou stařenou. A počíhám si na něj u jeho pochybného. Jakmile půjde kolem, uklouzne mi noha. A když se bude schýbat, aby mi pomohl vstát, rozpážu mu břicho mým známým trikem. Od ucha k uchu. Vás
může? Zde jsou všechna akta týkající se případu Čecha Rozparovat. Zde? Průkaz. Nalezli jakousi pochybnou známost a mne odvrat. Nenávidím a jsem ochotna zemřít pro svou pomstu. A tohle já zrovna potřebuji. Mary, co zde děláte? Jistě se má namířeno Jack Rozparovač, ozdoba Chicaga. No což? Vyklidím bol. Stůjte, Al Capone. Jste úhlavním nepřítelem Jacka Rozparovače? Že se ptáte? Jste takže úhlavním nepřítelem. Musíme v každém případě zavraždit, neboť znám s tím mou čest. A jak to chcete udělat? Jakýmkoliv způsobem. Zde, vezměte lahvičku z žíravého a zaměňte ji za Jackovu osobní láhev z whisky. Jsou od sebe k nerozeznání. Odporovky. Usmrtím ho v jedniště. Šťastnou cestu. Haha, je po tobě veta, Jacku. Když tě otec vydědil a vyhnal, zanevřel si na celou naši rodinu. Na celý svět. Ale ještě více na svého šťastnějšího, nevlastního bratra. Na Al Capone! Zbohem, bratře! Mě. Čistá práce. Yeah.
poděkují. Ty vtělený ďáble! Nenávidím tě! Já nejsem vtělený ďábel. A ty to moc dobře víš. Ach, Jacku, proč si mě jen opustil? Bohou, Mary. Mary. Zajemný. To byla hra. Už vyzkoušel. Musím mít jistotu. Nemohl bych klidně spát. Kdyby Jackův stín zase křížil mé plány. Jevita, zaměňte tady ten popel. Mám důvodné podezření, že je to práce Al Capone. Jackova lepka. Poznávám typický hrbolek. Pane komisář, tady se leží nějaká post? Pojďte tam dohromadu.
Budu si vešet kalhoty na ramínko. Nezačnu kouřit.
Přestanu si mačkat ty uhry. Potom, co jsem ze zdola slyšel ty nechutné zvuky, přísahám, že nikdy nebudu pít alkohol. Začnu pomáhat chudým a nevědomým. Gramofonové desky budu ukládat do obalů. A začnu si mít ruce po návštěvě toalety. Začnu si uklízet pokoj. A přestanu se na noc přejídat. Dobrý den, jmenuji se Adrian Mo. Je mi 13 3/4. Mám 2 rodiče. Mámu Pavlínu a tátu George. Dalším členem naší rodiny je pes. Jmenuje se pes. Ale možná dlouho členem naší rodiny už nebude. Po tom, co provedl tátovi. No, zničil mu totiž model lodi, na kterém táta pracoval už přes 2 měsíce. Dost ho to vzalo. Mí rodiče hodně pijí, no. Možná brzy budou už alkoholiky. Příští Silvestr bych mohl strávit už v dětském domově. Už jsem vám říkal, že píšu básně. Adrian Mou, vodovodní kohoutek. Kohoutek kape a nenechá mě spát. Jezero ráno bude tu akorát. Provadné těsnění, zničí se koberec. Na nový otec se bude dřít jak blbec. Když odchází do práce, zavírat by měl vodu. Tati, oprav to těsnění a zaraž tu škodu. Báseň jsem dal přiřít matce, ale jen se smála. Není moc bystrá. Včerejší oslavě. Otec opil psa griotkou. Jestli se tohle dozví někdo ze spolku pro ochranu zvířat, tak nechaj otce možná zavřít. Uplynulo už 8 dní od štědrého dne a matka na sobě ještě ani jednou neměla zelenou urexovou zástěru, co se mi koupil k Vánocům. Příští rok to se nepěnu do koupele. To už je snad můj osud, že nám zas uhra na Brně a zrovna na Novej rok. Paulíno, jak dlouho ještě? Probohle tě prosím, odejdi se mnou. Navždy tvůj Bimbo. Bimbo? A Paulíno, jestli pak víš, co je dneska za den? Ale jistě, sobota. No to vím taky. Ale myslím tím nějaký den významný pro naši rodinu. Ano, já vím. Tak by ses mohla přestat líčit a upéct nějaký rok. Tak hele, já vím, že jsem matka. Vím, jaké jsou mé povinnosti. A samozřejmě vím, že můj syn má dneska narozeniny. Tak tomu našemu klukovi už je dneska 13, co? 14. Picture yourself in a boat on a river with tangerine trees and marmalade skies. Zavřel jsem se do knihovny. Učil jsem si péči o pleť, o původu druhů, knížku od spisovatelky Jane Austenové. Pýcha a předsudek. Musím říct, že na knihovnici jsem udělal dojem. Možná, že je taky intelektuálka jako já. Nedívala se mi na bradu, takže se to možná zmenšuje. No, už by bylo na čase. Dneska pan Lukas s mámou popíjel kafe v kuchyni. Místnost byla plná kouře a smáli se. Ale jak jsem vešel, tak stichli. Myslím, že Lukasovi nemají šťastné manželství. Chudák pan Lukas. Ve škole si nikdo z učitelů nevšiml, že jsem intelektuál. Až budu slavný, tak budu litovat. Máme ve třídě novou holku. Je docela fajn. Při zeměpise sedí vedle mě.
vlasy mají, mají barvu jako med a jsou dlouhé tak, jak je holka má mít. Má docela dobrou postavu, dobře hraje basket a ňatra jí přitom vesele poskakují. Když jsem ji viděl, bylo by to nějak srdce mi buší jako reproduktor. Koncentraci. Promiň, to je báječně. Mně jde dobře, skoro všechno. Já na basket moc nejsem. Aha, a nenudíš se tak trochu? Vůbec ne, jsem intelektuál. Fakt jo? A jsi taky inteligentní? Kromě toho, že jsi ten intelektuál. A ne, jsem naprosto průměrný. Ty jsi chodila do soukromé školy, víš? Jasně. A líbí se ti tu? No, škola jako škola. Učitelé jsou všude stejní. Fašisti. Jako Hitler. No ne tak úplně jako radikální. Ale stejně si myslíš, že jsou nadřazeni. Budeš sobotu na tu diskotéku? No, je to sice stupidní akcička, ale objevím se tam. A co si dáš, prosím tě? Na tvé oči, no. Máš jako náš pes. Bože, to je nádherná. Srdce hoří a mám sucho v ústech, má duše hoří. Ty jsi v Tunisku, já tady. Vzpomínej na mě a roni slzy. Vrať se snědá, mřu o tvé zdraví strachy. Máš kliku, že tvůj otec má prachy. Dneska si půjdu brzo lehnout. No budu myslet na Pandoru a cvičit, abych měl rovná záda. Přeci jen už jsem 2 týdny nevyrostl. A jestli to takhle půjde dál, ale se mě asi trpasí. Je, čau, Adriane. Čau, Nigeli. Nigel je můj nejlepší kámoš. Tak co, hele? Budeš zítra na tu jízdu do klubu? No, ještě úplně nevím. Doufám, že ano. Tebe máma pustí. No to víš, že jo. Stačí, když si pod svoje punkerský triko vezmu nějaký teplý náhrdelník a bude v klidu. Hele ty, víš ty, co se povídá o Pandořině otci? Že její táta rozváží mlíko. Cože? Tak to je sprostá lež. Je ekonomem v mlékárně. Ale jestli tyhle drby budeš troubit dál, tak si to s tebou Pandora vyřídí. Klid, kámo. Jen předávám, jak jsem nakoupil. Miguel u mě skončil. Lukasovi se rozvádějí. Jsou první v naší ulici. Matka k ním dnes šla, aby pana Luka se utěšila. Musela ho to pořádně sebrat, protože tam byla ještě, když se otec vrátil z práce. Paní Lukasová dneska někam odjela taxíkem. Myslím si, že odjela na dobro. Vzala si sebou totiž rozdvojku na elektřinu. Chudák pan Lukas. Teď se budu muset sám starat o domácnost a práci. Otec má špatnou náladu. Myslí si, že se blíží jeho konec. Už je to jisté. Rozvádí se. Máma mi dala 5 liber a řekla, abych to neříkal otci.
bioaktivní masičku na pleť. Táta mi dal 5 liber a řekl, abych to neříkal matce. Koupil jsem si dopisní papíry a šel jsem na smutnou procházku. Myslím si, že nikdo na světě nemůže být tak nešťastný jako já. No nebýt té poezie, asi už bych se dávno zbláznil. Pandora kouří 5 cigaret, Benson a Hedges denně. A má svůj vlastní zapalovač. No, když se člověk zamiluje, takové maličkosti přestávají být úplně důležité. In the church where a wedding is being. Ahoj, George. Paulino. Jsem doma. To vidím. Miluji tě, George. Co ten bimbo? To je minulost. Tak pojď domů. Dnes je mi 15 let. Tohle jsou moje novoroční předsevzetí. Budu věrný Pandoře. Kolo budu ukládat na noc pod střechu. Nebudu číst žádné podřadné knížky. Budu se pilně připravovat na závěrečné zkoušky a budu mít hodně jedniček. Budu se snažit být hodnější na psa. Z celého srdce se budu snažit odpustit Nigelovi jeho nevhodné poznámky o mém stavu s Pandorou. Budu po sobě umývat vanu. Přestanu si dělat starosti o rodiče. Ví, co dospělí a ví, co mají dělat. Každý den budu cvičit, abych měl rovná záda a ani jednou nevynechám. Každý den se naučím nové slovo a také ho použiji. Dnes jsem volal s Pandorou, když se zastaví, ale až půjde z hodiny violy. Láska je to jediné, co mě ještě drží při smyslech. Show me.
vzpomenout na naše úplný začátečníčky, který mají úplně čerstvý název a jmenují se Duhové lentilky a teprve tvoří. A já je chci taky pozvat na jeviště, jestli tady jsou mezi vámi. Pojďte ještě taky rychle k nám. Poděkovala našemu osvětlovači a zvukaři Pavlu Vinickému. Ano, zdraví vás. A pak mému manželovi za Janu Zoubkovi za pití nápovědu a krásné osvětlení třetího představení. Děkujeme. A v neposlední řadě našemu dešníčku, naší střeše, Mileně Nagonel. Pak můžete s těma darama, jo. Tak,